Děkuji za odběr a like. Další informace a odkazy najdete v popisku videa. Zdravím všechny čarodějky, čaroděje i ostatní příznivce magie, také další posluchače, jak ty nové, tak jen ty náhodné. A všem vám přeji nejen příjemný poslech, ale také krásný listopad. Za pár dnů tu máme novoluní a jak jistě všichni víme, první den po tom novoluní je takové období, kdy nám všechno znovu začíná. Je to počátek nového měsíce a my otvíráme takovou pomyslnou knihu, která má čisté stránky a my do ní můžeme začít psát ten náš příběh. Nejen to, co chceme započít, ale také třeba to, čeho jsme schopni se vzdát, opustit to, nebo obětovat ku prospěchu našemu a k tomu našemu lepšímu životu. Listopadové novoluní nastává 15. listopadu, je to neděle, a kulminovat bude v 6 hodin 7 minut, tedy ráno, a máme ho tedy ve štíru. Ty štíří energie jsou takové vášnivé, intenzivní, emoční, všechno budeme více prožívat a mohou tedy přicházet v těchto energiích také takové extrémy, až někteří z nás se nemusí v některých ohledech nebo směrech ovládat. Ale jinak také ty štíří energie přinášejí třeba propojenost s astrálem. Tam se mohou vyskytovat takové některé ne zrovna dobré energie, kdy se na některé z nás mohou lepit nějaké astrální entity, takže tam by bylo vhodné se nějakým způsobem chránit a nebo čistit. Zároveň také ten štír nám přináší nebo otevírá silné transformační energie. Vůbec teď dnes třeba toho 11.11. se nám otvírá vlastně brána. Já se tím teda nějak extrémně nezabývám, ale bude zesílený tok veškerých energií. A také samozřejmě ten štír velice posiluje magické schopnosti, magické energie, nadpřirozené schopnosti. Pokud ty štíří nebo štír jako takový vychází na dobu, kdy se dají sbírat bylinky, říká se, že bylinky nazbírané za novoluní nebo úplňku ve štíru jsou prostě daleko silnější a magičtější. A proto bych chtěla přinést, nebo je to tak i, že v těch úplňcích nebo v těch novoluních já přináším trošku jiný pohled na ta novoluní a na ty úplňky, kdy vlastně ta novoluní nebo ty úplňky můžete, kdo bude chtít, propojit s různými rituály nebo kouzly a brát toto období nebo tento čas a také z trošku jiného úhlu pohledu. Pojďme se tedy podívat, co bychom mohli tedy využít v těch energiích toho štíra teď při tomto novoluní. Jinak ty energie fungují 2 dny, ono se říká 2,5 dne před novoluním. V den toho novoluní, kdyby tedy měly být úplně nejsilnější, a 2 dny po novoluní. Takže máme celkem 5 dnů, kdy můžeme využít ten čas toho nového měsíce.
těsně tedy před tím novoluním, než by se nám měl ten nový měsíc vyloupnout nebo zrodit, tak je období temného měsíce. Já jsem o tom tam mluvila minule v tom videu, takže kdo chce, může si to poslechnout. Ale pojďme na toho štíra. Jak jsem již řekla, ten štír přináší vášně, emoce a tím pádem i bychom se měli věnovat nebo zamyslet se především nad těmi vztahy. Protože nejen to novoluní, že nám přináší takový nový vhled na ten další příští měsíc nebo to období, které přichází, ale my můžeme vlastně současně s tím opustit, propustit, obětovat nebo vzdát se všeho, co už ve svém životě nechceme nebo nepotřebujeme. A jsou některé věci z té minulosti, zrovna z těch vztahů, kdy prostě potřebujeme zahodit to, co nás třeba trápilo. A můžeme to následně v tom našem životě nějak změnit nebo zlepšit, vylepšit a očekávat, že je otevřená cesta pro to, aby přišlo něco nového. Protože to novoluní je také čas pro nějakou regeneraci celkovou, nejen našeho fyzického těla, ale také pro úklid, relax a regeneraci našeho myšlení a našeho srdce a vůbec těch energií, které my vyzařujeme do toho okolí. Je třeba i vhodný čas proto se zbavit lidí anebo přerušit kontakty s lidmi, kteří nás nějak negativně ovlivňují, vysávají z nás energii, to jsou takoví ti energetičtí upíři, a prostě úplně to utnout. Co by mohlo být hodně silné v tomto období, je třeba taková emoce závisti. Ano, ten štír může přinášet prostě tu závist vůči druhým, ale i ti druzí vůči nám, takže mohli bychom se soustředit i na to, zda nám někdo tak strašně nezávidí, až nám a začal škodit. Proto můžeme si aplikovat nebo dělat takové rituály ochrany. Ať je to tedy obyčejným vykuřováním nějakými bylinkami, kdy se projdeme v tom našem příbytku a obejdeme třeba s bílou šalvějí nebo s jinými bylinkami, které jsou vhodné pro ochranu, tedy rámy oken, rámy dveří, rohy místností a vůbec celkově to naše obydlí, v kterém žijeme a kde se zdržujeme. Můžeme také umisťovat do rohů nebo na parapety oken misky se solí, která stahuje ty negativní energie. No a v tom posledním bodě, poslední možnost, kterou tam máme, ne úplně tedy poslední, je, že můžeme meditovat a tím se celkově očišťovat buď naše aurická těla nebo energetická těla, která máme, a posilovat třeba třetí a čtvrtou čakru. Tam je důležité také čistit ty energetické nebo energetická centra v těch našich tělech, která
máme. No a další, co je v tom štíru takové vhodné, je třeba dát si do pořádku naše nějaká peněžní záležitosti, dědictví, to, co se týká majetku. Tam si můžeme, protože je to novoluní, takže můžeme si přitahovat všechno, co je nové a co budeme potřebovat, můžeme to posilovat, zasévat, taková ta semínka pro ten růst, protože to novoluní je období toho růstu a ty štíří energie nám k tomu přejí. A ještě vůbec, pokud jsme přesvědčeni nebo odhodláni, že některé ty věci prostě v tom životě chceme a pustíme se do toho a chceme je započít, a tak nám ty rituály mohou pomoct posílit tu naší snahu. A to jsou rituály nebo kouzla, tedy na veškeré finanční toky, na to, aby jsme byli schopni třeba doplatit to, co máme, aby k nám se otevřel ten kanál té hojnosti a hlavně kanál té finanční hojnosti. My musíme mít tedy zpracované energie, především co se týká peněz, protože spousta lidí považuje peníze za něco špatného a nekalého. Je tedy pravda, že se říká, že peníze kazí charakter, ale já si osobně myslím, že to záleží na každém člověku. Když někdo chce být prevít, tak prostě bude, protože každý máme dostatek rozumu na to, aby jsme věděli a posoudili, co je špatné a co ne. Pokud po něčem toužíme, máme nějaká přání nebo něco chceme, tak samozřejmě můžeme provádět různá kouzla a rituály přání. A protože štír je vodní znamení, tak můžeme tyto rituály nebo kouzla spojovat tedy s elementem vody. Ten, kdo pracuje vůbec s elementy, tak prostě využijte tu vodu. Já tu na kanále mám některá kouzla nebo takové rituály. Já vám je dám znova dolů do popisku pod video, takže kdo bude chtít, může se na to podívat a případně si to upravit podle svého. Můžeme k těmto rituálům nebo kouzlům využívat další korespondence, ať je to barevné svíčky, protože každá barva posiluje ty energie, nebo to, co my vysíláme. Pokud je tedy zrovna ten štír spojený s tou vodou, tak tam můžeme dávat různé mušle, nebo to, co je spojeno s vodou. Včetně třeba barvy, kterou má voda, ať je to modrá, zelená, nebo kombinace nějakých takových barev. Samozřejmě k rituálům, které se budou týkat třeba zrovna peněz nebo peněžních toků nebo spojení vůbec s tou hmotou, s tím majetkem, tam využíváme barvu zelenou. Ale proto, aby to nebylo jenom o těch penězích nebo té hmotě, štír, protože je to vášeň a emoce, tak toto novoluní přeje samozřejmě i vztahům a lásce. Můžeme se zbavovat některých skrytých zranění a bolestí, těch jizev na tom našem srdci a zahodit to prostě pryč. Takže můžeme provádět takové rituály, kdy se prostě zbavíme toho, co nás trápí. A proto přitahování můžeme zase
provádět opačné, kdy v těch rituálech přání si můžeme přitahovat nebo představovat ty naše budoucí partnery, kdo je nemá. A kdo je má, tak posilovat ty vztahy stávající pro uklidnění. Protože toto období bude přinášet i takové energie, řekla bych trošku destruktivní, nebo může se nám tam vkrádat taková podezíravost. No a to právě na těch základech, kde ty vztahy nejsou úplně IA. Takže tam, kde to není úplně dobré, je to nějaké polámané, pochroumané, tak mohou vznikat situace, kdy se jednoduše do sebe pustíte. A proto by to chtělo trošku to sklidnit, abychom vůbec teď v tom období si ještě nepřidělávali více starostí s tím, že se budeme s někým dohadovat. Měli bychom tomu všemu dát nějakou takovou jiskrnost, protože i ten štír je takové energické stvoření. On se velice rychle jako zvíře pohybuje, ale je pravda, že pro tu svoji obranu je schopen prostě na vás smrtelně zaútočit, nebo on tím svým bodcem a tím jedem, který má na konci toho svého ocásku, když bodne, tak je schopen svoji oběť prostě usmrtit. Ono se obecně bere, že ta vodní znamení jsou taková trochu nepředvídatelná. No a k tomu štírovi nám to sedí úplně. Já tedy to vím z vlastní zkušenosti, protože v rodině štíra mám. Takže ono je to chvilku ha ha ha, he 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 a pak najednou zaútočí. A někdy tedy až tedy trochu přes čáru. A ti štíři jsou takový hodně emocionální, ale někteří to, nepoznáte to na nich, prostě skrývají to někde uvnitř sebe a je s nimi, nebo s nimi takové trošku horší pořízení. A protože tedy jsou takové ty energie nebo ten tok vůbec toho všeho v tom štíru, můžeme tedy v těch vztazích, protože to bude především o těch vztazích, ten štír, o té vášni, tak můžeme si provádět různé rituály odpuštění nebo zpřetrhávání pout, a to i tedy z minulosti v tom karmickém ohledu. Takže je dobré, kdo nechce tedy provádět rituály a kouzla, třeba jenom nějakým způsobem meditovat anebo relaxovat tím, že v tom duchu si prostě přeruší všechna ta pouta anebo ty energetické kanály, a taky vám tam dám na to video dolů tedy do popisku, abychom prostě od sebe odstřihli všechno, co nám nějakým způsobem může tu naší energii odsávat. A k tomu bych ještě chtěla znovu navázat tedy na ty rituály té osobní ochrany nebo zbavování se těch negativních energií nebo otravných lidí, kdy jsou různé techniky, nejenom ty, co jsem tam uváděla, kdy třeba vezmete obyčejný černý pepř, který si nasypete buď tedy kolem domu, kdo bydlí, nebo si ho nasypete k prahu, nebo na tu přístupovou cestu, a veškeré ty negativní energie
nebo vysílání od druhých lidí, co vám budou vysílat, je to úplně obyčejné, nemusíte tam provádět nějaké kombinované těžké magické úkony, tak se budou odrážet pryč. Můžete si vytvářet i ochranný energetický obal, takzvané energetické vajíčko, kdy budete chráněni. A já to tedy mám na tom kanále, to video také. No a vezmu-li třeba tu negaci, jakoby takovou, nebo to špatnější, co ten štír má, tak chystáte-li se teď v té dohledné době nebo v tomto období uzavírat nějaké smlouvy nebo podepisovat nějaké pakty nebo prostě něco, kde budete něco stvrzovat svým podpisem, měli byste tedy počkat a udělat to někdy tedy později, a nebo si to opravdu dobře zajistit, dobře pročíst, jak podmínky, nebo si to nechat prověřit právníkem, protože může dojít k tomu, že třeba něco přehlédnete. Zrovna tomuhle ty energie teď momentálně moc nepřejí a kupujete-li něco, je lepší tedy počkat. No a k těm vztahům zase ještě naspátek. Je vhodné tedy se soustředit a na to upevnit to, co máte v tom vztahu. Nebo řeknu-li takovou věrnou lásku, nebo aby ty vztahy vůbec celkově, to nemusí být jenom vztahy partnerské, ale znova vztahy ve familii, nebo přátelské, nebo i na pracovišti, aby teda klapaly alespoň trošku tak, jak mají. Pojďme si to tedy nějakým způsobem shrnout. Co se týká finanční oblasti, mohou tedy přicházet nějaké nečekané výdaje, s kterými my jsme nepočítali. Měli bychom si dát pozor, pokud někde něco kupujeme, uzavíráme nebo podepisujeme, ale na druhou stranu novoluní nám celkově přeje k tomu, abychom si začali přitahovat nějakou tedy tu hojnost nebo otevřeli se té hojnosti. To ale se netluče, protože my bychom si měli svoje finanční záležitosti prostě dát do pořádku nebo vůbec majetkové poměry. To ale neznamená, že nemůžeme jít třeba koupit, já nevím, rozbije se nám konvice na čaj nebo na vodu, takže ji nekoupíme. Spíš se jedná o ty větší investice. Co se týká vztahů, mohou tedy ty energie přinášet nějaké rozpory a dohady a my bychom se měli snažit to nějakým způsobem sklidnit. Ale na druhou stranu můžeme tedy si začít přitahovat ti, co jsou tedy samotní, ty partnery, plnit si ta přání nebo vysílat do toho éteru skrze ty štíří energie ta přání. No a v neposlední řadě soustředit se především sami na sebe, protože to novoluní nebo to období toho temného měsíce je především o nás samotných. Tedy uspořádat si to v hlavě, v srdci a celkově v nás samotných. To, co nás trápí, bolí a už to prostě nepotřebujeme, nechceme, chceme to opustit a celkově se tedy zregenerovat, máme zase různé techniky, jak toho můžeme postupně docílit. Nemusí jít všechno hned na poprvé a to taky není úplně tedy ten prim, co tam má být, protože věci, které jsou v nás usazeny několik let nebo dlouho,
nebo jsme se s nimi trápili dlouho, tak prostě nemůžeme chtít, aby to šlo ze dne na den. No a ty magické energie nebo ty transformační energie nebo vůbec celkově ty energie na té duchovní úrovni teď budou otevřené, budou nám přát, my je můžeme přijímat, zesilovat, posilovat a nebo do nich teprve vkročit. Ale to opravdu záleží na každém z nás, jak to kdo cítí, vnímá a chce. Jinak já vám tedy popřeji krásné novoluní v tom štíru. Já si myslím, že to je tak, nějak tak obecně všechno, co bych k tomu chtěla říct. A chcete-li tedy využít trošku té magie nebo rituálu či kouzel, znovu říkám, že dolů pod toto video do toho popisku vám dám nějaké odkazy. Kdo chce, může to zkusit. Takže vám přeji krásné prožití, magické prožití, tedy toho novoluní v tom štíru a u dalšího videa se s vámi budu těšit. Naschledanou.